Takže ahoj, zdravím všechny reviťáky a tohle je video, které jsem natočil k článku Záchrana neuložené práce v Revitu. No, pokud se nám stane, že jsme třeba několik hodin projekt neuložili a následně třeba dojde k výpadku elektřiny v kanceláři nebo nám prostě spadne Revit, nemusíme úplně hnedka zoufat, ještě existuje poměrně dobrá šance na záchranu té naší práce. Teda v takovém případě, že nepracujete na týmovém projektu, tam totiž dochází i bez synchronizace k určité výměně dat mezi vaším počítačem a tím centrálním modelem, nebo nějakým, no prostě se tam vyměňují nějaký data a asi by to úplně nefungovalo. Dokonce si myslím, že jsem to zkoušel a nedopadlo to úplně dobře. Tak, já si teďka pustím Revit 24, běží mi to na Windowsu 11 a ten operační systém zmiňuji zejména z toho důvodu, že tady ten postup, který budu ukazovat, je malinko odlišný od toho, co jsem ukazoval dřív, protože ty 11 se chovají malinko jinak. Nicméně ten postup, který budu ukazovat, je univerzální jak pro desítky, tak pro 11, takže by vám měl fungovat. Tak nejprve, jak funguje vlastně ukládání v Revitu. Revit neobsahuje funkci automatického ukládání, jakou třeba znáte třeba z AutoCADu, takže vlastně vám automaticky neukládá, pouze vás jednou za čas vyzve v závislosti na hodnotě, kterou máte tady nastavenou k tomu, abyste uložili. Tuhle hlášku můžete vystornovat, takže se vám může stát, že ta práce uložená nebude a já sám občas dělám to, že to prostě vystornuju. Třeba mám pocit, že jsem neudělal zase až tak moc práce. Nevím. Tak, ale není úplně pravdou, že Revit neukládá, on ukládá poměrně podrobně, vlastně každé kliknutí, každý příkaz, který vyvoláte, ukládá do jakéhosi speciálního logu, kterému se říká žurnál. A půjdeme se podívat, kde ten žurnál najdeme a co v něm je. Tak, adresář z žurnály najdeme vlastně na této cestě, kde tady někde budete mít jméno vašeho uživatelského profilu ve Windows a tady vlastně bude aktuální verze Revitu, ve které pracujete. Vidíme tady spoustu nějakých souborů, to jsou vlastně žurnály z jednotlivých relací, z jednotlivých jakoby spuštění jednotlivých projektů a nás pro ten vlastně aktuální projekt bude zajímat ten žurnál s tím největším číslem, v mém případě je to ta 28. Když si to otevřeme, je to normální texták, je to dokonce čitelné, je to sice takový trochu Matrix, ale dá se tam něco najít. Tak tady vlastně vidíme spoustu informací o počítači, o nastavení Revitu a najdeme tady hlavně někde na konci operaci, zřejmě na které nám ten Revit případně spadnul. Hrozně důležitá je tady uzavírací sekvence, já ji zkusím najít. Je to v takových ostrých závorkách napsané end build ct. Tady to někde najdem. A už to vidím. End build ct. A v podstatě my bychom měli najít jakoby jakýsi poslední blok nebo poslední výskyt tady tohodle end build ct. A všechno, co je zatím, bychom vlastně měli odmazat. Takže od tady má až na konec souboru vlastně všechno vyberu, smažu a to by mělo stačit k tomu, aby jsme ten žurnál mohli použít. Pokud bychom v tom žurnálu nechali vlastně tu část, na které nám případně ten Revit padnul, tak vlastně Revit by zopakoval veškeré ty příkazy, které jsme vlastně provedli, došel by až na tu část, která nám způsobila nějaký ten pád té aplikace a znovu by to spadlo. Takže to nechceme, proto musíme vlastně tu nemocnou část odmazat a vlastně použít ten žurnál tak, jak je. Já jsem si tady mezi tím otevřel nějaký projekt, takový malinký domeček to je, a udělám tady nějaké drobné úpravy, aby jsme vlastně si ukázali prakticky, jak to funguje. Takže já teďka normálně pracuju, tenhle ten model nebudu ukládat a nasimulujeme si vlastně tu stejnou situaci, k jaké u vás může dojít, že prostě pracujete na modelu, je třeba posunu ten strom, pracujete na modelu, děláte různé úpravy,
Tak, ozrcadlené dveře. Tady ještě udělám nějaký třeba řez. Tady dejme tomu, vezmu tohle z toho okno, vyměním typ. Prostě uděláme nějaké takovéhle úpravy. Ještě bychom tady třeba mohli udělat nějakou osnovu. Tady toho máme trošku víc. Tak. OK. Dobře. A teďka nasimuluju tu situaci, kdy nám z nějakého důvodu padá Revit. Takže já dám teďka Ctrl-Alt-Delete. Pustí se mi správce, nebo ta obrazovka, dám správce úloh, naskočí mi Task Manager, neboli správce úloh, dám procesy a odstřelím vlastně Revit, ukončím úlohu a to mi simuluje jakoby to, že mi teďka jakoby padá Revit. Tak a my se teďka budeme snažit tu naši práci zachránit. Tak tady vpravo mám okno vlastně s těmi žurnály, 24kový Revit, jo, takže ještě jednou tahle ta cesta. Tady najdu žurnál, já jsem si ostatní žurnály jsem si tam promazal, takže mám tady jenom jeden jediný. Takže vybírám ten s nejvyšším číslem, sjedu až na konec souboru a hledám tu sekvenci, kde bude napsané to end build CT. Tak, tady je. Takhle to smažu a uložím. Můžu zavřít soubor. Teďka ten žurnál vezmu a pomocí drag and drop ho přesunu do složky, kde máme nainstalovaný Revit, což je na C, Program Files, Autodesk Revit 2024 a tady přímo je spousta souborů a najdeme tady spustitelný soubor Revit Exe. Já ho nespouštím, ale vezmu ten soubor, žurnál a přetáhnu ho vlastně takhle na ten spustitelný soubor Revit Exe. Tím se nám pustí Revit, otevře se ten soubor a provede se sekvence všech těch příkazů, které jsem vlastně provedl předtím, než mi ten Revit jakoby spadnul. Takže počkáme, co se stane. Jak je v článku uvedeno, neměla by se tam zobrazit hláška chyba žurnálu, protože v tenhle ten moment s tím asi nejsme schopni nic moc dál udělat, nebo já to aspoň neumím. Jde vidět, že se nám malinko poškodilo nastavení uživatelského rozhraní, že vlastně tady ty okna vlastnosti a prohlížeč projektu že jsou trošku rozhozené. Teďka vidíme, jak Revit vlastně v závislosti na rychlosti počítače provádí ty jednotlivé operace. Teď jsem posouval nějaký strom, zrcadlil dveře, pak jsem udělal ještě tady v tomhletom pohledu řez a tady jsem udělal výměnu typu okna. No a v podstatě práce, jo, ještě nějaké osnovy jsem kreslil. A práce je vlastně zachráněná, pokud teďka nenaskočí nějaká hláška právě s tou chybou žurnálu a pak je tam něco napsané jako zadejte interaktivní režim nebo něco takového, tak vlastně máme vyhráno, protože já už teďka dál můžu normálně pracovat, můžu začít dál kreslit a samozřejmě ten model můžu normálně uložit. Takže já doufám, že takhle, tak jak jsem to ukázal, že vám to pomůže zachránit nějakou práci, o kterou jste nechtěně přišli a takhle díky té technice, díky tady tomu triku vlastně si tu práci můžete obnovit. Jenom upozorňuji na to, že opravdu funguje to jenom na lokálním nezdíleném projektu, na kterém nepracujete s dalšími kolegy.